Čauky, já vás vítám u nového videa a dneska to bude konečně slibovaná bookshelf tour. Já jsem měla v plánu ji natočit jako poděkování za 8000 sledujících tady na YouTube a než jsem to natočila, tak je nás tady 9000, takže strašně moc děkuji, moc si toho vážím a jdem na to. Já vám nejdřív ukážu ty knihovny takhle z dálky, stejně jako u toho minulého videa. A akorát já mám pocit, že se od minula nic rapidně nezměnilo, takže pořád mám ty stejné knihovny, jsou to knihovny byly z IKEA, mám do nich dokoupené poličky a skleněná dvířka, protože se tady hodně práší. A vlastně ani jsem nerozšířila knihovnu a dokonce knihovnu, která stála tamhle vzadu, tak tu jsme zrušili a teď tam jsou momentálně kytky, takže spíš jsem si prostor zmenšila a trošku uskromnila se. Tohle teda nejsou jediný knihovny, který mám. Já mám ještě knihovny u rodičů, kam vozím knížky, které třeba už nebudu číst, nebo vím, že si je přečtu až za dlouho. A jednou, až budeme mít domeček a budeme tam mít nějakou knihovnu, tak si je tam všechny pak přesunu. Ale zatím teda žiju tady jenom s touhle svou malou knihovnou a většinu knížek, které odvážím pryč. Já začnu tady takhle od zhora. Tady nad tou malou knihovničkou mám obraz od Karla Tomara, pod ním jednu begonii a jednu palmu. A teďka už asi půjdeme rovnou na knížky, já to nebudu nějak dlouho okecávat, protože to video minule bylo hrozně dlouhé. Takže se vrhneme rovnou tady na tu malou nejdřív. Úplně první a co asi zaujalo i vaši pozornost, jsou tyto krásné barevné knížky od Odeonu. Je to edice knihovna klasiků a vychází mi teda klasická díla a vychází jich nepřeberný množství. Já už je mám téměř dozbírané, mám už je téměř všechny, co vyšly. Myslím, že mi chybí posledních 5 kusů, ale stejně každý rok se vydávají nové a nové, takže je to takový never ending story. Ale vypadají nádherně a jsem moc ráda, že když je mám takhle v knihovně, tak se k ním aspoň jednou probojuju. A tak jako postupně to odbourávám. Takže tohle je taková moje velmi oblíbená část knihovny, protože nejenom, že se mi líbí, jak to vypadá, ale myslím si, že to má i pozitivní dopad na to, co čtu. Takže tohle je moje sbírka klasiků. V téhle další poličce nemám úplně moc knížek, až tady na tu sérii Game of Thrones, která ani není moje. Ale mám tady svoji kroniku, mám tady Saturnina a mám tady postavičky z Frozen, protože Frozen je moje naprostá srdcovka. A pak tady mám dvě krabičky s vločkami od Swarovského, které vyšly právě k Frozen 2 a 1 a které jsem dostala od taťky jako dárek, takže ty tady mám schované a těším se, až se jednou budu moc vystavit. Ta další polička je takový totální myšmaš všeho možného, co jsem tak jako různě pozbírala. Mám tady knížky edukativní, mám tady knížky, které se mi rozměrově nikam nevejdou. Prostě je tady takový myšmaš všeho možného. Jsou tady i knížky o pokojovkách, jsou tady většinou obaly od knížek, které jsem někomu počila a podobně, takže sem dávám knížky, které prostě nikam jinam nepatří. No a poslední polička, asi pochopíte, že není úplně moje, jsou tady různé knížky o matematice, o programování, o fyzice a tak, takže tady se asi nebudeme úplně dlouho zdržovat a jdeme dál. No a tady už jsme u toho, co vás pravděpodobně zajímá nejvíc a to je moje Young Adult a sci-fi fantasy knihovna, prostě všechny knížky, které většinou sdílím na Instagramu a takové moje knižní sbírky a série, na které nedám dopustit, takže na to se podíváme asi trochu podrobněji. Já jsem si musela vzít židli, abych došáhla až sem nahoru. Tady nahoře mám takový přídavný díl ke knihovně Billy, kam se mi vyšly ještě paperbacky a projekt Kronos a takové ty širší a větší knížky. Úplně nahoře mám Zizveného krále, kterého jsem ještě stále nečetla a ještě stále se mi do něj prostě nějak nechce. Nicméně většinu knížek, které tady v té knihovně mám, řekla bych tak 96, 7, 8%, mám přečtené, takže na to se asi pak neptejte, jestli jsem to četla, protože pokud je to v té knihovně, tak jo, a pokud jsem to nečetla, tak vám to pravděpodobně řeknu teďka, jak to budeme procházet. Tady úplně na kraji mám celou Másovou, kompletní Skleněný trůn a pak Dvůr křídel Azmaru, protože jedničku dvojku jsem momentálně počila. A pak tady mám paperbacky, které se tam jako tak vejdou, takže ty jsou tady z toho důvodu. Nahoře teda projekt Kronos, jeden z mých plecháčků, který ještě pár mám, takže pokud byste chtěli plecháček s nápisem Radši knihu, tak ještě jsou na e-shopu. A pak tady mám teda Leigh Bardugo a s Marisu Mayerovou kompletní sérii skleněný, teda kompletní sérii Měsíčních kronik s tím, že ten úplně poslední díl, nejkrásnější, což je taková novela, tak tu mám zatím bohužel, protože se mi tam nevejde, takže tu jsem bohužel musela trošičku takhle hodit dozadu. No a pak tady mám Temnotu, trilogii a trilogii Smrtka. Obě dvě vám naprosto doporučuju, Smrtku asi úplně nejvíc, kterou můžu, protože to je fakt jedna z nejlepších dystopií, která kdy byla napsaná a myslím si, že by se vám fakt mohla líbit.
Hodně lidí se mě taky ptalo, podle čeho to řadím. Tak já většinou tím, že se hodně snažím šetřit místem, tak to řadím podle velikosti. A mezi tím pak už podle barev, protože chci, aby to tak nějak jako působilo uceleně, takže na levou stranu dávám většinou světlejší knížky, na pravou stranu ty temnější knížky, takže on to tak jako potom působí, no tam dole už ne, tam už je to barevný, ale tady to aspoň trochu působí tak jako uceleně. Když půjdeme takhle ze strany, tak tady mám Diabolika, což je jedna z mála těch starších knížek, která podle mě fakt stála za to, akorát doporučuji nečíst ten druhý díl. Ten byl úplně krokem někam dopryč, nedoporučuji. Potom tady mám celou sérii Nikdy noc u té, mě hrozně bavil druhý díl. První byl Ok a ten třetí byl takový hodně zlouhavý, takže nevím. Zatím jí tu mám, uvidíme co časem. Potom knížky od Katky Šardické, které jsou boží tím, jak jsou divné a děsivé místy. Doporučuji Studii kouzel, kterou jsem ještě nečetla, a tady vedle toho chybí Studie jedu, která je momentálně půjčená. Takže tuhle sérii vám nesmírně doporučuji. Ten první díl byl skvělý a já se nesmírně těším na ten druhý díl, protože věřím, že bude úplně stejně boží. A myslím, že podle informací z redakce by měl být i ten třetí díl, takže pokud váháte, zda si je koupit, protože se bojíte, že nevíte ten třetí díl, neváhejte, pojďte do toho, je to úžasná série. Potom Jane Eyre a 10 000 dveří, to je jedna z těch dalších divnoknih, která podle mě stojí za to a je nádherná. Pak Nevlastní sestra a Otrávená, to jsou retellingy, ale takové dost temné retellingy na pohádky. Taky vám to moc doporučuju, hlavně Nevlastní sestru, Otrávenou jsem ještě nečetla, na tu se těším. A potom tady mám sérii Smívání, takže asi poznáte, že tu sérii mám ráda, takže tak. Kompletní série v tomhle boxu, teďka nově Půlnoční slunce, Průvodce a Druhý krátký život Brie Tenrové, to je krásná knížka, kterou pokud jste nečetli a máte rádi zpívání aspoň tak trochu, tak vám ji doporučuju, protože to stojí za to a ukáže zase trošku něco jiného z toho světa. V další řadě pak mám svoji oblíbenou sérii Odinovo dítě, lépe řečeno Havraní kruhy. Odinovo dítě je první díl a celá ta série je nádherná, takže pokud váháte, jestli si přečíst něco od Siri Petršen, tak moc doporučuju. Stejně tak Kroniky prachu. Ono obecně teďka knížky, o kterých budu mluvit a které mám v knihovně, jsou většinou boží, protože ty, co nejsou tak moc boží, tak už jsou buď prodané, anebo jsou u rodičů, takže myslím, že všechno, co tady uvidíte, tak stojí za to si přečíst. Takže by to pro vás možná mohl být takový impuls, že pokud uvidíte, že něco z tohohle, čeho jste ještě nečetli, tak se do toho puste. Kroniky prachu jsou naprosto boží knížka, dokonce i ta doplňková knížka mě nesklamala a moc se mi líbila. Potom obecně všechny knížky od Mary E. Pearson jsou nádherné. Já mám teda za mě radši Zlodějský tanec tu sérii, ale bacha, pokud ji chcete číst, tak si vyspojujete falešný polibek. Takže si když tak rozhodněte, jestli vám to nevadí, nebo vadí. Potom Naslouchač. Letos konečně vyjde na Stereo a já budu dělat video 10 knížek, které si nechám ujít v tomhle roce. A tam mezi nima určitě bude, protože já už se na to těším podle mě tak 3 roky, co to vyšlo. A bude to podle mě skvělý, protože Petra Stehlíková píše úplně nádherně. Potom Hvězdy nad Berlínem. Za mě jedna z mála takových těch knížek o druhé světové válce, která je lehce jiná. A popisuje osudy lidí, nad kterými se moc nezamýšlí lidi a moc o nich toho napsaného není. Je to z pohledu Romů, takže vám to moc doporučuju. To je fakt nádherná knížka. Potom série Kostičas. Mně se strašně líbil ten první díl, ale z těch dalších už jsem nebyla moc nadšená. Nicméně dávám jim šanci, čekám, až vyjdou další díly. Doufám, že vyjdou další díly. No a potom moje oblíbená Lainey Taylor a Muze nočních můr a Snílek neznámý. Já jsem byla trošku zklamaná z toho prvního dílu, ale musím říct, že Muze nočních můr to totálně jako dostala úplně do jiných sfér a strašně se mi ta knížka líbila. Tak další polička už patří mému oblíbenému Timu Burtonovi především. A mám tady kompletní sadu všech postaviček z Ústřičkový smutný smrti, která vyšla asi před 20 lety k vydání. A jde těžko sehnat. Já jsem ji scháněla na eBay, byla dost drahá, ale já je prostě zbožňuju, takže pokud máte rádi Ústřičkovou smutnou smrt nebo Tima Burtona, tak asi tak. No a tady mám ještě kartu, kterou jsem dostala kdysi dávno od Káji, takže ještě jednou děkuju moc Káju. Caroline and her books, nevím, jestli se jmenuje takhle ještě dneska, ale pokud jo, tak zdravím. A tady mám svoji sbírku knížek, ještě mi tam chybí česká verze, která je momentálně půjčená u mýho taťky, ale jestli prostě někdy chci něco dozbírat ve všech jazycích, co existují a co to vyšlo, tak určitě je to Ústřičkova smutná smrt. Hrozně mě mrzí, že když jsme byli v Řecku, tak bohužel tam nikde nebylo k sehnání řecká verze, ale já si jednou koupím a jednou ji určitě seženu.
No a potom tady mám hrneček a postavičky Funko Pop z Mrtvé nevěsty a ze Střihorukého Edvarda, takže tady je takový prostě tým Bartnův koutek a já ho mám strašně ráda, takže i proto sbírám většinu věcí, co kolem ní jdu sehnat. S týmem Bartnem souvisí i druhá polička, protože natáčel ve spolupráci s Lancem Emmerichem film k sirotčinci. Tady je moje sirotčí sbírka. Jak asi víte, tak já sbírám ty knížky v různých jazycích, sbírám je v různých vydáních a mám jich už docela dost. Nicméně teďka poslední dobou tak nějak jako přemýšlím nad tím, jestli neprodat ty jazyky, ve kterých si to nikdy nepřečtu a nezbírat to jenom v angličtině, v češtině. Uvidíme. Mám tady teda i všechny Funko Pop, které k sérii vyšly, a dva moje staré plecháčky a potom Povídky podivných, což vlastně je doplňková knížka k sérii a tuto poličku prostě, no, tyhle dvě poličky, kdybyste se ptali na nejoblíbenější poličky v knihovně, tak to budou asi tyhle dvě. V další poličce pokračují klasiky od Odeonu, mám tady takový zbyteček, potom tady mám krabičku s nápisem od Market, v té mám takové různé záložky, papíry a věci prostě, co v té knihovně chci mít, ale zároveň tam nechci mít úplně nikde poházené. A potom tady mám Ray Bradburyho, mýho oblíbeného autora a všechny jeho knížky, které momentálně vyšly v té nové řadě od Plusu. A pak tady mám dva paperbacky, protože se tam prostě vešly. A no, asi takhle jako bohužel občas funguje moje knihovna, protože se to tam prostě někam vejde a není to úplně jako podle žánrů, což mě trochu mrzí, ale já si říkám, že jako jednou přijde ten čas, kdy budu mít tu velkou knihovnu a tam to bude podle žánrů, podle oblíbenosti, podle autorů, podle všeho, takže no, jednou to přijde. V další poličce je potom moje Harry Potter polička, tady mám úplně ta první vydání, která sbírám, takže pokud máte ještě někdo tohle z toho vydání, té české obálky, než vyšla ta zahraniční, tak budu ráda, když se mi ozvete, pokud se ho budete chtít zbavit tady v prospěch mé poličky. A mám tady teda potom i ta velká vydání, hardbacková, která vyšla ta první tři. V tomhle tom krásném vydání a hardbacku a no, bohužel nevyšly ty další, což mě mrzí. No a další polička obsahuje zase takový jako myšmaš, většinou Janky Dalt knížek. Začíná to Rutou Šepetis, rozhodně vám doporučuji všechny její knížky, to je úžasná autorka, která vám ukáže události, které se staly trochu jinýma očima a stojí to za to. Potom mou oblíbenou Lady Jane a mou chudinku Jane. Já vím, že tyhle knížky nesedly úplně všem, ale já na ně nedám dopustit a strašně se mi líbily, takže pokud máte podobný vkus na knížky jako já, tak bych asi jako nečekala na nic a šla bych do nich. Pak Prokletý rok, což byl náš první humbug tip a ta knížka je úplně úžasná tím, že ten konec si podle mě můžete vyložit několika způsoby. Já jsem se ho vyložila samozřejmě jako je mým oblíbeným zvykem optimisticky, inéčež mi holky řekly, jak ještě se to dá pochopit a no, řekněme, že jim to nezapomenu. Potom mojí oblíbenou sérii Selekce, to už asi všichni znáte, o tý asi není úplně potřeba mluvit. Pokud se ptáte, kde je Zaslíbená, tak Zaslíbená neexistuje a nikdy neexistovala a nikdy nebyla napsaná. Potom mojí oblíbenou knihu Čtyři mrtvé královny, a Temné osamělé prokletí, ještě jsem nečetla ten druhý díl, takže pokud jste ho někdo čet, tak dejte vědět, jestli stojí za to. No a moje oblíbená série Hunger Games. Já mám ty knížky i v angličtině a mám je i v tom starém českém vydání, ale mám je u rodičů, protože bych mohla mít zase, stejně jako mám tady Harryho Pottera a sirotinec, tak bych mohla mít celou jednu poličku jenom o Hunger Games. Ale já k ním nemám žádný Funko Pop, nemám k ním žádný doplňky, takže zatím jsem to nechala jenom takhle čistě. Reading copy, hardback a potom tu sérii tady v tom nádherném vydání, na který prostě nedám dopustit, strašně se mi líbí. No a pak tady je Dědictví krve, což je knížka, která mi přišla moc fajn a líbila se mi, ale chyběl mi v ní takový ten prvek, co bych jako něčeho wow, něčeho, co bych si řekla, jo, tak tohle je moje topovka, bohužel to úplně se nestalo, ale ta knížka je jako prýmová a čte se výborně, takže pokud hledáte nějakou fantazi, která se vám bude líbit, tak pravděpodobně Dědictví krve se vám líbit bude, ale nevím, jestli se to stalo někoho úplně jako topovou knížkou. No a spodní polička je jako, jestli tam to byl myšmaš vedle, tak tohle je myšmaš v Young Adult, protože sem já dávám všechno, co mi nikam prostě se nevejde. A u čeho vždycky přemýšlím, jestli už to teda neodvést k rodičům, abych tady měla trochu místa, nebo ne. A mám tady sérii Spící obři, což je sci-fi série, která rozhodně není jako Young Adult vedená, ale je úžasná. A pokud máte rádi sci-fi a máte rádi takové ty mimozemské příběhy a myslíte si, že jsou mezi námi, tak si myslím, že Spící obři by se vám mohly líbit.
Potom tady mám Divotvůrce, moje oblíbená série, která věřím, že jednou prostě si zaslouží nějaké čestné místo u mě v knihovně. Bohužel teďka skončila tady úplně dole, což jí teda vůbec nezávidím, ale jednou to přijde. Potom tady mám Martina a problém tří těles. Já jsem to původně měla u sebe, nevím, proč se tam teďka ten Divotvůrce mezi to tak nadspal, ale ty sci-fi jsem měla u sebe, takže nevím. Problém tří těles taky stojí za to, je to ale jedna z takových těch náročnějších fantasy, teda sci-fi. Ale pokud máte čas a pokud máte chuť a pokud vám nějak jako extrémně nevadí fyzika, matika, tak si myslím, že by se vám ta knížka mohla líbit. Potom tady jsou dvě knížky od Douglasa Adamse, což nejsou moje knížky, takže o těch asi vám nic moc neřeknu. A pak knížka Bez srdce od Marisy Mayerové, která by měla být opět zpátky nahoře u měsíčních kronik, ale nevejde se tam. Takže skončila tady a pravděpodobně ji odvezu, i když je to jedna podle mě ze skvělých knížek, která bohužel tak jako zapadla, ale stála za to a mě se strašně líbila. Potom tady mám Atticuse, což je asi jediná taková jako, já tomu nechci říkat instagramová poezie, ale jedna z takových těch moderních poezií, která se mi fakt líbila a ke které jsem si našla cestu. A potom semka dozadu už si dávám knížky, které jsem četla tenhle měsíc, abych je měla někde na jednom místě, protože já pak natáčím wrap-upy, tak to pak hledám a bála bych se, že bych na něco třeba zapomněla. Takže za tenhle měsíc tady mám bohužel jenom tyhle dvě a Smrtku, která je nahoře zatím. Takže no, moc nečtu, no, co si budem. No a tady mám úplně poslední knížku, což je Bez šance od Neila Shustermana, která teďka vyšla i nově od Jolly v paperbacku, v tom Jolly paperbacku. A za mě je to úžasná knížka, kterou jsem kdysi dávno za ní bojovala, aby se dovydali další díly. A doufám, že teďka, když vyšla u Jolly, tak by možná mohly ty další díly vyjít, uvidíme. Tak já moc doufám, že se vám moje dnešní video líbilo, že se vám líbila moje knihovna a že jste našli, co jste hledali a co jste chtěli vědět a znát. Budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete, jaká je vaše oblíbená polička z mojí knihovny a jaká je vaše oblíbená polička z vaší knihovny. Klidně na Instagramu můžete hodit i fotku. Ráda se podívám a ráda ji nasdílím ostatním lidem. A jinak budu nesmírně ráda za lajky, odběry a komentáře. Moc ráda si s váma povídám. A ještě jsem se chtěla vyjádřit k jedné věci, protože několik z vás mi psalo, jestli si budu zakládat Patreon. Teďka spousta lidí zakládá Patreon, proto abyste mohli podpořit vaše oblíbené tvůrce. A já jsem se rozhodla nakonec, že to dělat nebudu, protože myslím si, že od toho tak nějak hezky funguje můj e-shop. A pokud mě chcete podpořit a podpořit moji tvorbu jak tady na YouTube, tak na Instagramu, tak i právě e-shop, tak když tak mě podpoříte tam, budu strašně ráda, když se mrknete. A dělá mi to velkou radost, když pak můžu ty balíčky vám posílat a vy jste z toho nadšený a já jsem z toho nadšená a je to tak nějak osobnější než ten Patreon, doufám. Teď se mi tady úplně zatmělo, tak já už to radši ukončím. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího videa. Čus bambus a čau kipa.